Ale Bonko, musím tě dát, pane. Poslušil. Ale chystám se furt, že ti zavolám. No jo, jo, jo. Nejsou lidi. Buď je to skleróza, nebo prostě to. Já se vždycky vzpomenu, buď ráno to říkám, no to si v krámě, anebo v 10 hodin večer, no a to už tě nechci vytravovat. No to už potom jsem u televize, no, a ne. Ale kdybych tě tam viděla, že tam jsi, tak bych se ozvala. No, ale obyčejně až no, ráno. No. Nazdar. Já vidím, prosím tě, jak já se dostanu zpátky, ale on řekne, hlavně běž na...